Slýcháme někdy temný středověk. Co je na něm temného? Temnota provází jenom naše poznání. Nevíme o něm dost. Ale už v hloubi 20. století se poznání středověku velmi prohloubilo a dnes víme o některých umělcích, kteří byli ztraceni v nepoznání, mnoho detailů a mnoho o jejich životě i o jejich díle. Povšimněme si, jakým způsobem vlastně zapůsobil na evropskou kulturu Giotto di Bondone. Uvědomíme si, že jeho přínos zasáhl do středověké kultury tak silně, že vlastně byly pochybnosti, jestli náhodou to nebyl on, který zahájil renesanci. Dlouho tohle přesvědčení přetrvávalo. Renesance ve skutečnosti začíná až 100 let po něm, ale jeho podněty byly velmi důležité pro její vznik. Podívejme se na to, jakým způsobem vlastně můžeme jeho dílo zasadit do kontextu. Když se zaměříme na kulturu, z které vzešel, musíme si uvědomit, že vlastně už v raném středověku vznikla díla, která omračují svou intelektuální důkladností a nepostižitelnou vizualitou, která překonává naše běžné představy. Ale ve skutečnosti to, co můžeme o Giottovi říct, nás ubezpečí, že z tohoto dávného východiska o několik století později vznikla bohatá kultura navázaná nejenom na tu prastarou kulturu středověkou, ale zároveň, že existuje kontinuita se starověkem, že moudrost filozofů a literátů ze starověku se traduje přes celý středověk a ožívá naplno znovu v renesanci. Giotto di Bondone se narodil buď v roce 1266 nebo v roce 1267 jako syn rolníka jménem Bondone v toskánském Colle di Vespignano. Je to část města Vicchio nel Mugello u Florencie, do které pak rodina přesídlila. A dali ho do učení k malíři Cimabuemu, který podle anekdotických vyprávění Ghibertiho a následně Giorgia Vasariho údajně objevil jeho talent, když jej jako pasáčka ovcí viděl jednu z ovcí nakreslit uhlem na kámen. Hovoří také o jeho velkých technických schopnostech, že dokázal dokonale bez kružítka nakreslit kruh a namalovat mouchu na obraz svého mistra Cimabueho, kterou se pak Cimabue pokusil odehnat z toho obrazu, přestože byla namalovaná. A tady už vlastně si všimneme detailu, který je důležitý pro celé Giottovo dílo. Totiž, že se zajímal o prostorovost, o prostorové zobrazování. Pokud ta moucha byla k odehnání, tak musela mít nějaký hloubkový rozměr. A to se potom ukáže jako velmi důležité, ať už ten příběh je pravdivý nebo ne, pro celé usilování Giottova života. Díváme se na jeho rodný dům, ale velmi důležité pro něj bylo přesídlení do Florencie. Díváme se tady na Florencii, která
má jinou podobu, jiný charakter, protože je to dnešní velkoměsto, ale centrum, na které se díváme, je dominováno kupolí Brunelleschiho na domu Santa Maria del Fiore a také zvonicí nalevo od kupole, která je dílem Giottovým. Takže vidíme tedy ty nejdůležitější dominanty staré Florencie. Giotto se podílel i na stavbě katedrály, která se původně jmenovala Santa Reparata, zatímco Arnolfo di Cambio začal ten chrám stavět. Giotto byl na čas ve své době pak pověřen pokračováním ve stavbě a zasáhl do toho pak a rozšířil ten chrám Francesco Talenti a nakonec Filippo Brunelleschi, který postavil tu ohromující kupoli, která uchvátila renesanci. Když se Giotto osamostatnil a stal se profesionálním malířem, v roce 1287 se ve Florencii oženil s dívkou jménem Ciuta, dcerou Lapa del Pela. Byla to zřejmě šťastná rodina, po celou dobu měli spolu 4 dcery a 4 syny. O 4 dcery se postarali, o 4 syny také, z nich Francesco se stal také malířem a je zajímavé, že pokřtěný na Francesca byl i další ze synů, který se potom prosazoval v okolí Giottova rodiště a Giotto se pokusil mu zajistit místo priora u kostela svatého Martina ve Vespignanu. A do okolí tohoto svého rodiště vlastně vyvdal i své 3 dcery. Giotto je pozoruhodný i svými kontakty pracovními a intelektuálními. Spojil se v řadě případů s nejpozoruhodnějšími duchy své doby a mezi ně patří především Dante Alighieri, s kterým sdílejí řadu myšlenek a není pochyb, že oba se navzájem obohacovali. Je zajímavé, že když sledujeme jejich vizuální prostředí, tak oba mohli tehdy pozorovat už existující výjevy posledního soudu na mozaikách klenby Baptisteria. Baptisterium svatého Jana Křtitele byl tehdy nejvýznamnější sakrální prostor Florencie. A když se podíváme dovnitř, tak na klenbě vyzdobené ohromující soustavou mozaik je zachycena především scéna posledního soudu, ale také výjevy z Nového zákona, ze života Panny Marie, Ježíše Krista, svatého Jana Křtitele, kterému je to baptisterium zasvěceno. A jsou tam také všechny řády andělů těsně pod vrcholem kupole a svědci. Ta soustava mozaik byla zřejmě navržena Kopem di Marcovaldo, možná byl původně Jacopo, ale říkalo se mu Copo di Marcovaldo. A vlastně ta technika vychází ještě z byzantských ravenských mozaik a také mozaik benátských v benátských chrámech, především v hlavním chrámu benátském. A podívejme se na detaily, které mohly zasáhnout inspiračně do života obou zmíněných osobností. Předsedající soudu Kristus jako pantokrátor
Kolem sebe má výjevy z posledního soudu, například tento s pekelnými příšerami a mučením a ničením lidí, kteří se octli v pekle. A v detailech vidíme, že fantazii umělce opravdu nebyly kladeny žádné překážky. A pro Danta, pro jeho peklo z Božské komedie i pro některé kompozice Giottovi, to bylo docela podstatné východisko. Porovnejme si to jenom zkusmo s figurálním kánonem a figurální podobou tehdejších českých památek, o něco pozdějších, nutno dodat. Kolda z Koldic a kanovník Beneš vytvořili pasionál Abatyše Kunhuty a alespoň jedna ukázka s Adamem a Evou nám může pro porovnání ukázat souvislost s tímto vizuálním světem, na který se díváme na florenských mozaikách. Coppo di Marcovaldo vytvořil také malované kříže. Díváme se na jeden z nich a vidíme na něm určitou míru lineární ornamentiky, která souvisí i s těmi nejstaršími jirskými rukopisy jako s celou románskou kulturou, z které Coppo di Marcovaldo vychází a směřuje k gotickému výrazovému prostředí. Cimabue, který časově následuje ve Florencii, vychází z těch podnětů, které byly tehdy kolem, a Coppo di Marcovaldo rozhodně patřil k důležitým inspiračním zdrojům. A maluje malovaný kříž, který tady vidíme v záznamu s fotografickém před potopou, před záplavami ve Florencii v roce 1966, kdy byl z velké části poničen, ale máme ho alespoň na tomto snímku dochovaný. Můžeme tak sledovat jeho souvislost potom s díly Giottovými. Coppo di Marcovaldo vytvořil také z románského slohu přenášený a z byzantského prostředí přenášený styl Madon s dítětem. Ježíšek ještě jako chlapec zobrazovaný, vzrostlejší chlapec, i ta ornamentika šatů a skladů na těch oděvech ukazuje mnohem starší, ještě z Byzancí související styl, ke kterému potom Cimabue přidá mnohem liričtější prvky a jemnější provedení, které už směřuje více k zobrazování skutečnosti, jak se jeví běžnému zraku. Trůnící Madonna s dítětem, obklopená osmi anděli, takzvaná Maestà della Trinità, je tedy už prototypem obrazu. Tyto Maestà byly velké deskové obrazy, zasahující celý kostelní prostor obvykle. A tato Maestà della Trinità patří k těm nejvýznamnějším. Jeho trůnící Madonna s dítětem obklopená šesti anděli, zvaná Maestà del Louvre, v Louvru dochovaná, ukazuje další podobu tohoto proměňujícího se slohu, na který navázal Giotto už velmi organicky. Giotto se vydal poznávat i dílo významného římského malíře té doby, tehdy slavného Pietra Cavalliniho.
Tady se díváme na Cavalliniho mozaiku v Santa Maria Intrastevere v Římě. Byl o pár let starší než Giotto a předpokládá se, že se Giotto u něj leccos a od něj leccos naučil. I ve freskových malbách, které Cavallini zanechal, například v Trastevere, ještě v bazilice svaté Cecílie, a možná i z deskových obrazů, pokud se s nimi setkal, tento je vzdálený až u Neapoles, v Avellinu je Santuario di Montevergine a tam je chována Madonna di Montevergine, ale možná se setkal s jinými jeho deskovými obrazy. Důležitý byl v tom toskánském prostředí zase zpátky Duccio di Buoninsegna, sienský malíř, možná související také s Cimabuem. A tady se díváme na slavnou Madonu Rucellai, která byla namalována pro Florencii, trůnící Madonna s dítětem obklopená šesti anděly. Byla původně v kostele Santa Maria Novella a objednala ji tam florenská společnost Compagnia dei Laudesi nebo di Or San Michele, jak se nazývala. A to je souvislost, která nám může připomenout české středověké malířství. Z prostředí Duča se nejvíc inspiroval mistr Vyšebrodského oltáře. A dostáváme se nazpět k Giottovi, který v tomto díle vytvořil možná jedno ze svých prvních děl mezi lety 88 až 90, čili ve svých 22 až 24 letech. Je v Museo dell'Opera del Duomo po složitých přesunech a je to doba, kdy už zřejmě má Giotto ve Florencii svou dílnu a jak mu přibývají zakázky, tak některé vypracovává sám a některé svěřuje svým žákům, kterých vychoval celou řadu a zanechali výraznou stopu ve florenském a celkově italském malířství. Když se podíváme na detail této Madony, tak si můžeme všimnout, že v tom zpracování draperií a v jemnosti provedení tváří se Cimabův styl v Giottově zpracování posunul někam jinam. Giotto vlastně asi vyrůstal ve františkánském prostředí nebo byl vychováván františkány, možná u kostela Santa Croce ve Florencii a rozhodně tedy jeho příklon k františkánské tematice podává o této skutečnosti určité svědectví. A františkánský duch, duch svatého Františka mířil vlastně do úplně jiného pojetí religiosity, než jaká byla do té doby obvyklá. Ta bojovná religiozita spojená také s Bohem Otcem, který trestá a který je vlastně především někým, kdo vládne, se františkánská religiozita, hlavně zásluhou zakladatele františkánského řádu svatého Františka, posunula k Bohu, který lidi miluje, člověka miluje. Tedy posunula se od toho vládnoucího, případně trestajícího Boha k něčemu, co vyjadřuje především lásku Boží k lidem, k člověku
a probouzí také ve zbožnosti, která se posouvala postupně k osobní zbožnosti z té kolektivní, posiluje v člověku také lásku k Bohu. Čili to, co se stává nejdůležitější myšlenkou Františkova poselství, je láska jako základ víry, základ vůbec všeho, oč v životě stojí. V Borgo San Lorenzo, v městečku u Florencie, byl nalezen fragment Madony, která ukazuje zbytky postavy Ježíška. Tady vidíme jednu ručičku Ježíškovou, druhou, jak se dotýká tváře a prstu Panny Marie. A byl, přestože je tak poničený ten obraz, souhlasně uznán jako Giottovo dílo, zbytek Giottova díla. V té vysoké kvalitě jeho počátků, jeho profesionální působnosti. Takže to je důležitá památka jeho počátečních vstupů. Ale ten jeho počáteční vstup, tak jak byl znám v té době, se stal tak známým a tak ho proslavil, že se dokonce Assisi jako sídlo františkánského řádu stalo místem, které bylo vyzdobeno právě Giottem. Byl povolán vyzdobit horní baziliku svatého Františka v Assisi. V dolní bazilice možná pracoval jako Cimabuův učeň, jako jeho žák, ale není to zcela potvrzeno. O tom se vedou složité umělecko-historické diskuse. Ale později, až v roce 1315, do výzdoby dolní baziliky také přidal svou fresku. Když se podíváme na stavbu kostela, všimněme si toho, pokud jste tam nebyli, tak tahle ta část vlastně ukazuje vstup do horní baziliky. Pod tou terasou vlevo vidíme nádvoří dolní baziliky, do které se vstupuje buď tou horní bazilikou nebo zvláštním vchodem ze strany. A tato horní stojí nad tou dolní. Jsou dvě nad sebou. A díváme se na to místo i jako na velmi působivou dominantu celého kraje, protože ve výšce v Assisi je rozhled na celou širokou umbrijskou krajinu, tu takzvanou Valáta, údolisko, jak bychom to mohli neobratně přeložit z italštiny, která je vlastně celá obhlížena z toho asijského návrší. Když se podíváme do horní baziliky, která je celá vyzdobená z velké části právě freskami Giottovými, některé části možná vymalovali jiní malíři, a dokonce existují dva umělecko-historické tábory, které se odborně přou o autorství Giottovo. Někteří, hlavně římští badatelé, se zasazují o to, aby bylo uznáno jiné autorství, především římské z okruhu Pietra Cavalliniho, kdežto florenčtí badatelé převážně, ale také angloameričtí a němečtí, často zastávají názor, že Giotto je autorem celého toho komplexu 28 fresek, které vytvořil on a jeho dílna, jeho spolupracovníci, kteří se na tom určitě podíleli. Trvalo to velmi dlouho, ta výzdoba, a zřejmě na ní pracovali on a jeho dílna po 7 dlouhých let od roku 1290, kdy mu to bylo už zřejmě zadáno,
až do roku 1297. Podívejme se na ukázku některých těchto fresek. Budeme za autory určitě považovat Giotta a jeho dílnu. A já to tady pro zjednodušení uvádím jako autorství pouze Giottovo, protože jeho spolupracovníci naprosto následovali jeho styl a ve všem, v čem přispívali k tomu, co budete vidět, vládne vlastně Giottův styl. Díváme se na výjev jesličky v Greču. Greco bylo městečko, kam velmi rád svatý František chodil a v té tamnější půvabné krajině se zdržoval a pro Greco, pro kostel v Greču poprvé vytvořil jesličky, tedy to, co se traduje od té doby a co známe z Vánoc, instalace výjevu Madony svatého Josefa a narozeného Ježíška i s těmi domácími zvířaty. A tady se můžeme podívat na to, jak svatý František vlastně instaluje první jesličky v tomto gréckém kostele. Centrálním výjevem celé soustavy mozaik je stigmatizace svatého Františka. Zázrak, kdy obdrží svým vizionářským soustředěním a mystickým vytržením vlastně rány na rukou, na nohou a na hrudi, které se zázračně přenesou z jeho vize ukřižovaného Krista, který tady je zobrazen, jak se vznáší, obklopen křídly serafů na obloze. Svatý František byl doprovázen spolubratrem, který podal o tom výjevu svědectví. V komplexu fresek na stěnách horní baziliky spolu některé výjevy úzce souvisí. Například ten výjev, na který jste se dívali, který ukazuje vytržení svatého Františka a získání těch stigmat, těch krvavých ran na rukou, na nohou, na hrudi, souvisí pravděpodobně, tak je to vykládáno, i s výjevem ukřižování, které je tu vlastně představeno tím jeho zjevením, a on se dívá směrem, kde ten výjev novozákonního ukřižování vlastně se odehrává na jiné fresce. Je tu také oplakávání a je tu také v tom pásu, který zobrazuje výjevy ze života svatého Františka, jeho smrt. Pohřeb svatého Františka poškozený nějakými dalšími zásahy do toho prostoru je zobrazen jako bolestné rozloučení jeho spolubratří s Františkem, který leží na smrtelné posteli. A můžeme si všimnout možná tady nejdřív, jak se Giotto pokusil vyjádřit co nejpřesvědčivěji rozpoložení františkánů, kteří mají výrazy smutku, zoufalství a vyjadřují city, které je při tom výjevu provázejí. A ta stigmata svatého Františka byla prověřena hned po jeho smrti, zda opravdu se jedná o rány, které vznikly tak, jak bylo o tom, co se odehrálo, sdělováno. Díváme se tady na výjev, v kterém se ta stigmata ověřují lékařsky a zjišťuje se, jestli nejde o nějaký omyl nebo nepřesnost
toho celého, těch celých událostí. Můžeme také vidět nahoře malovaný kříž, který patří k té scéně a pokus Jotův vyjádřit ty interiérové výjevy chrámové v perspektivě nebo v nějakém prostorovém uspořádání. Zájem o prostor, o kterém jsem se zmínil na počátku, opravdu provázel Jota od samého počátku a kde se setkáme se stavbami nebo interiéry zobrazenými, tak můžeme vidět, že se tohoto úkolu ujal velmi přesvědčivým způsobem. Z doby dokončení těch fresek je pravděpodobně tato desková malba, která je uchovávána ve Vile Itatti ve Florencii ve sbírce Berenson a je to ukázka jeho deskové malby z tohoto období po vykonání toho komplexu 28 asijských fresek. Já jsem měl to štěstí ve Vile Itatti jako stipendista Harvardovy univerzity pobývat asi půl roku a vím, že v tomto prostředí se nachází řada pozoruhodných maleb nazbíraných profesorem Berensonem, který na Harvardově univerzitě přednášel a založil toto centrum ve Vile Itatti, kterou získal a dobudoval. Je to desková malba, která ukazuje velmi přesvědčivě citové angažmá Jota v těch postavách, které zobrazoval. Svatý Antonín Paduánský, původem Portugalec, který se stal velmi uctívaným světcem právě v Padově a v Itálii. Je tu zobrazen jako citavým životem velmi vybavený člověk, který má schopnost přesně té františkánské pokory a blízkosti k lidským osudům. Z fresek vychází také tato desková malba doprovázená dolními scénami jakési pseudopredely dolní části oltáře. Je to z doby, kdy už víme, že vlastně jeho Jotova situace majetková je ve velmi dobrém stavu a velmi brzy po vzniku této malby je doloženo v roce 1301 dokumenty, že Giotto bydlí ve vlastním domě ve Florencii. Giorgio Vasari, který navštívil kostel svatého Františka v Píze, pro který byl ten obraz malován, svědčí, že na rámu prostřední scény dolní predely, to znamená na dolní části rámu této scény, ještě ji uvidíme zblízka, byla v té době signatura malíře Opus Iocti Florentini, latinská signatura, která svědčí o tom, že je to práce Giottova a vlastně odvozováním od tohoto stylu jsou potvrzovány mnohé malby, které jsou Giottovi přisuzovány, protože ne vždycky jsou dokumentovány vznikající malby. Podívejme se, kromě té scény, kterou už jsme viděli ve fresce, která zobrazuje získávání stigmat ze zjevení ukřižovaného Krista, na detail postavy Františka s bohatým řasnatým rouchem, zase ta prostorovost. A na ty dolní scény, nejdřív sen papeže Innocence III.,
který ukazuje, jak v tom zázračném snu, v kterém je vlastně patronován svatým Petrem jako patronem papežství, prvním biskupem, jak spatří ve snu svatého Františka, který podpírá hroutící se chrám. Ten chrám je vlastně eklézia a eklézia je církev, čili papež Innocent III. Samozřejmě si uvědomoval tu souvislost mezi kostelem jako eklézií a církví jako eklézií, takže tohle není scéna ze skutečné hmotné situace kostela, ale z podpírání hroutící se církve. A přesvědčilo ho to o důležitosti Františkovy misie a jeho činu, kterým se pokusil založit nový řeholní řád, který se věnoval potom hlavně šíření evangelia a křesťanské činnosti ve městech, stejně jako řád dominikánský založený svatým Dominikem. Tady se díváme na tu prostřední scénu, kde už není dobře vidět signaturu, která se tam původně podle svědectví Vazáryho nacházela. A na té scéně vidíme, jak poklekající řeholníci, vlastně budoucí, musíme říct, a v čele se svatým Františkem, získávají od papeže Innocence III. Řády svého řádu nebo regule svého řádu za přítomnosti římských biskupů a pravděpodobně jedním z nich, možná tady tím, je biskup z Assisi. Povšimněme si tady i toho detailu, který jsem tam zvlášť připojil, toho okna, jednoho z oken, jak je Giotto pečlivý v tom vyjádření prostoru, jak velmi pečlivě pozoruje prostorové prvky a zobrazuje je. Není to ještě takzvaná konstruovaná perspektiva, ta je vynalezena vlastně Brunelleským až o století později, ale jeho pozorovací schopnosti jsou tak silné, že se mu daří na tu dobu rozhodně velmi přesvědčivě vyjadřovat prostor a prostorové vztahy. A vidíme, že ta zbíhavost je tu na zkoušku přítomná. Třetí scénou je ta půvabná událost se svatým Františkem, kdy káže ptákům, kteří se shromáždili a poslouchají jeho kázání. V detailu můžeme vidět, že si Giotto dal práci s přesným zobrazením jednotlivých druhů ptáků, kteří jsou tu shromážděni. V roce 1303 dostane Giotto pozoruhodnou zakázku, která ho vlastně proslaví navždy, nebo řekněme do dnešních dob. V roce 1303 a pak pokračují další doklady až do roku 1305 je doloženo, že bankéř Enrico Scrovegni z Padovy objednal a malíř se svou dílnou na jeho objednávku provedl freskovou výzdobu kaple Arena v Padově. Tady se na ní díváme. Arena je nazývána proto, protože v těch místech byla skutečná arena, starověká římská arena, a v těch místech byla postavena tato kaple. A velmi prostě konstruovaná s nepříliš složitou vnitřní dispozicí, která je vlastně připravena být vyzdobena freskami. Když se podíváme dovnitř a díváme se teď vlastně zpět
jakoby za svá záda, když jsme tam vstoupili, to znamená na tu vstupní stěnu zpětně, kde je výjev posledního soudu v Giottově podání, připomeňme si Markovaldův florenský poslední soud. Nad hlavou vidíme hvězdné nebe, hvězdnou oblohu a po stěnách výjevy ze života Panny Marie, ze života Krista a také ze života rodičů Panny Marie, především Jáchyma. Když se podíváme na druhou stranu, tak uvidíme, nejdřív můžeme ukázat tento výjev, to je tedy východní část, vítězný oblouk a nad vítězným obloukem výjev s anděli a Bohem Otcem. Bůh Otec v majestátu vlastně posílá svým gestem archanděla Gabriela k Panně Marii. Když se podíváme na ten celkový výjev, tak vidíme, že jsou kolem Boha Otce shromážděni andělé v tom nebeském modrém prostoru a archanděl Gabriel je tím gestem přivolán a tedy vysílán ke zvěstování. Tady hned vidíme znovu poklekajícího archanděla Gabriela, jak zvěstuje Paně Marii narození Ježíše. Zajímavé je, že tato část toho výjevu je malována na desce. A to je ten výjev, který jsem vám nejdřív ukázal. Desková malba, která tam byla vlastně jakýmisi dveřmi do toho prostoru nebo oknem do toho prostoru. Prostě tam byl otvor zakrytý touto malbou na dřevěné desce. Bůh Otec je tu zobrazen v podobě, pod kterou si nejspíš všichni spíš představujeme tvář Kristovu podle tradice. A všimněme si také toho, jak pozoruhodným způsobem je ta tvář provedena v jakémsi sfumátu, téměř jakoby z toho potom čerpal Leonardo. Výjev zvěstování je situován do dobových interiérů, do kterých je jakoby vidět. A je tu vlastně také snaha vyjádřit to, co prožívají oba zúčastnění. To, co se týká rodičů Panny Marie, je vyjádřeno v několika scénách kolem Jáchyma a Anny. Setkání u Zlaté brány těch dvou je vyjádřeno na této scéně a tady je vyháněn Jáchym z chrámu. Všimněme si tváří na tom výjevu, jak jsou vybaveny opravdovou emocí jak toho kněze, tak Jáchyma, který v takovém jako ne jako poníženém citovém rozpoložení odchází z chrámu. Svatá Anna je také uvědoměna o tom, že se narodí Panna Maria. Tady se odehrává to zvěstování svaté Aně. A tady v těch padovských freskách je obzvlášť zdůrazněno prostorové uspořádání těch scén. Všechny ty stavby mají svou tektoniku a jsou vlastně v takovém kubickém vyjádření, v jakési axonometrii, téměř perspektivě vyjádřeny. Stejně tady narození Panny Marie a
uvedení Panny Marie do chrámu, když dospívá a je představena knězi. Při dospění do věku nevěsty se odehrává svatební průvod. Detail z něj vidíme tady s Panou Marií už opatřenou svatozáří, s velmi jemně propracovanými plasticky podanými draperiemi, které hodně čerpají vlastně z dobové plastiky. A vlastně odkazují se také k dědictví starověké sochařské práce. Z kristovských výjevů, které se propojují v tomto momentě s těmi mariinými, je po narození děťátka klanění tří králů. Ten výjev klanění tří králů a předávání darů Ježíškovi je doprovázen na obloze kometou. Tehdy proletěla v té době, když fresky vznikaly, proletěla poblíž země viditelně Halejova kometa, to je zaznamenáno ve výpočtech a svědectvích. A připojil jsem k tomu jenom fotografii Halejovy komety, kterou jsem měl možnost shodou okolností zrovna v Římě sledovat v roce 1997, když prolétala kolem země a byla dlouho velmi jasně vidět na noční obloze. Tak tady jenom na připomenutí toho, že ta kometa s tím dlouhým světelným ocasem je velmi věrně na té Giottově obloze vyjádřena. Zřejmě měl živou zkušenost z toho pozorování astronomického. A posledním z výjevů Ježíšových je oplakávání s Panou Marií, která ho drží rameny na svém klíně, a s Maří Magdalénou a dalšími, Janem Evangelistou, dalšími svědky tohoto výjevu. Vidíme tu jednak ty takzvané giornaty, ty úseky malby každého dne. Je to tady vidět, protože časem ty stěny nějak degradovaly a objevily se ty mezery nebo doteky těch jednotlivých každý den vytvářených dnů malby. A na tomto výjevu tradičně je obdivováno to, jakým způsobem jsou vyjádřeny žalostné tváře andělů, které v detailu můžeme vidět například tady nebo tady. Zase s těmi džornátami, těmi denními úseky malby. Na té západní stěně, kterou jsme viděli z dálky na prvním snímku, je vidět poslední soud. Nemám příliš dobrou fotografii, ale jsou to známé výjevy, které zobrazují zase v nové imaginaci giottovské, už ne jako Coppo di Marcovaldo, ale v jiném figurálním kánonu a s velkým realismem zobrazení těch jednotlivých postav i s oběšeným jidášem a prostě postavami, které se tam tradičně vyskytují, s poukazem i na to, že po posledním soudu budou souzeni i vévodové nebo biskupové, kteří mají přijít do pekla. Tak tuhle tu scénu zřejmě čerpali jak Giotto, tak Dante Alighieri velmi živě.
Dante ji pak podrobně vyjádřil ve svém literárním díle. Tehdy byla Giottova proslulost už tak velká, že byl povolán vyzdobit starou baziliku svatého Petra v Římě mozaikou, kterou Giotto navrhl. Pravděpodobně je to tedy mozaika. Tady je velmi náznakem zobrazena na takovém špatné fotografii rytiny z pozdější doby, ale ještě než byl stavěn nový chrám svatého Petra. A tady ta scéna byla zachována, kopírována v roce 1628, ona potom ještě dlouho byla v předsíni baziliky zachována. Tady vidíme tu kopii z roku 1628. Je chována v takzvané Fabrica di San Pietro, to je instituce, která se stará o chrám svatopetrský. A je to nazváno Navicella, lodička nebo loďka církve. Ten obraz, že církev je vlastně loď, která je vedena biskupem římským, tedy prvním z nich byl svatý Petr, a ten je tu vylíčen zároveň v té scéně novozákonní, kdy tone v moři a Kristus ho vlastně zachraňuje před utonutím a v loďce jsou apoštolové. Všechno je to ještě v docela blízkém pojetí vůči kresebnosti Giottově, zvlášť tady ty draperie na té stojící postavě o tom svědčí, nebo postava Kristova a tak dále. A vraťme se k reálně existujícím dílům. Z let po té padovské zakázce, z let 1306 až 1312, jsou dochovány dokumenty, které potvrzují, že Giotto pobývá většinou ve Florencii v několika okamžicích, které o tom svědčí. A v té době vznikají četné zakázky, které prováděl hlavně v deskové malbě. Touto Maestà Doni Santi, tedy Maestà od všech svatých, vlastně se postavil naroveň Cimabuovi a Buoninsegnovi Dučovi svou vlastní mohutnou deskovou trůnící Madonou s dítětem. Tak jako už na té dochované nejstarší jeho malbě jsme viděli Ježíška, který je skutečným dítětem. Tady to vidíme také a to jemné zpracování draperií na Ježíškovi, na košili Panny Marie ukazuje, jakým směrem se postupně ubírá zobrazení člověka v jeho díle. Znovu připomínám souvislost s františkánským řádem, protože ta blízkost, citlivost, empatie, která se projevuje v těch malbách, blízká lidem, blízká člověku, individuálnímu člověku a s láskou zobrazovanému člověku, je velmi nápadná. Polyptych Stefanesky, přibližně v té době vzniklý z vatikánské pinakotéky, ukazuje typ obrazu, který, jaký typ v té době vznikal. Polyptych, který mohl na jednom místě a někdy v drobných rozměrech zobrazit několik výjevů křesťanských, jak Krista, Panu Marii, obklopených anděli a světci, v tomto případě anděli, tak výjevy z legend světců, například novozákonně popsanou scénu ukřižování svatého Petra,
stejně jako legendární scénu Stětí světice i postavy svědců obklopujících, možná to už můžeme dokonce nazvat svatou konverzací, ale je to teprve počátek toho typu obrazu svědců obklopujících panu Marii s Ježíškem. Z podobného nějakého oltáře, na jaký jsme se dívali, pochází také pohřeb Panny Marie, zachovaný v Gemälde Galerie v Berlíně z roku 1310. A je tu zase jiným způsobem velmi jemně a v drobných rozměrech zobrazena emocionální stránka tohoto výjevu, který je velmi oblíbený v křesťanské ikonografii. Tady se díváme vlastně na Krista, který se ujímá duše Panny Marie vyjádřené dětskou postavičkou, zatímco Panna Marie umírá. Malované kříže se od dob Cimabuého a Copady Marcovaldo opravdu proměnily v něco úplně jiného. Giottovi malované kříže zobrazují Krista jako zmučeného člověka. Většinou je už mrtvý s probodeným bokem a obklopují ho na ramenech kříže vlastně postavy, které byly při ukřižování svatý Jan Evangelista a Panna Maria. On vlastně i tímto způsobem pojímá prostorovost, jakési duchovní místo, duchovní setkání, prostor chápaný duchovně, že jsou tam přítomni v jiném měřítku a jako v tom rozpětí rozpažených paží na kříži. Stejně tak jako dole je zobrazena lebka, traduje se, že to má být vždy lebka Adamova na Golgotě, jakoby dochovaná na místě, kde Kristus byl ukřižován. Tady ten kříž je v Santa Maria Novella, v tom dominikánském kostele, který je zaznamenán v jedné závěti florenského měšťana, který jistého jiného člověka upozorňuje na tento kříž, který tedy máme dochován v dokumentu z roku 1312, takže se domníváme, že vznikl před tímto rokem a je tedy předmětem obdivu jistého tehdejšího člověka, což je velmi důležitá zpráva o vnímání těch památek z té doby. Z domu Santa Maria del Fiore pochází polyptych della Santa Reparata, čili z toho původního florenského chrámu Santa Reparata, jejímž svědkem jejíž existence byl právě Giotto za svého života. Je to polyptych se svědci a v centru s panou Marií s Ježíškem. S domácím účelům obvykle sloužil takovýto typ polyptychu, jako je polyptych Baroncelli, kde je v centru výjev ukřižování, promiňte, korunování Panny Marie, a kolem ji obklopují na dalších deskách v souvislém prostoru vlastně klečící, hrající anděle a za nimi za sebou řazení svědci. V detailu si můžeme všimnout z tohoto díla, je to tahle ta scéna, do jakých jemných detailů byly ty postavy provedeny. Tady ještě vidíme hlavičky
hrajících troubících andělů a velmi individualizované tváře jednotlivých shromážděných svědců. Jsou svědectví, že v letech 1314 a 1315 pobývá Giotto znovu hlavně ve Florencii, protože on za zakázkami cestoval do Pízy a do dalších měst, občas se objevil také v Římě. A toto drobné ukřižování je provedeno téměř miniaturistickou technikou, velmi působivou v těch detailech, kde se víc a víc pořád stupňuje ta citová stránka každého z výjevu. Velmi křehká postava ukřižovaného Krista je obklopena na tom zlatém pozadí namalovanými andělíčky nebo anděly zase shromážděnými u tohoto výjevu a máme tu také jednotlivá gesta těch, kdo se účastnili celého toho příběhu v té době, včetně Panny Marie, včetně Maří Magdaleny, Panny Marie a dalších postav, i těch vojenských, setník a tak dále. V tomtéž roce je vytvořena v dolní bazilice svatého Františka v Assisi Giottem tato scéna ukřižování, doprovázená v tomto případě přítomnými františkány, kteří jsou tam jakoby přes vrstvy času přemístěni, poklekají před křížem a uctívají ho za přítomnosti těch novozákonních postav Maří Magdaleny, svatého Jana a omdlelé Panny Marie. Zase tu stojí za pozornost citové vzepětí těch poletujících andělských postav. Malovaných křížů vytvořil Giotto za svůj život několik, tak alespoň část z nich postupně vidíte. Kostel všech svatých, tedy Chiesa degli Ognissanti, je typem kříže, který obsahuje na těch rozpjatých ramenou kříže výjevy z podkříže Panu Marii, svatého Jana Evangelistu a postavu na vrcholu kříže, která zase svým zjevem připomíná Krista a je zřejmě tedy obdařena i kristovskou svatozáří, ale zároveň křížovou, ale zároveň je v tomto případě interpretačně možné považovat ji za Kristovi podobnou, protože člověk byl stvořen k obrazu Božímu, tvář Boha Otce, který v ruce drží starý zákon. Ale totéž může být postava Krista na nebesích, která drží nový zákon a představuje tedy Krista samého po zmrtvých vstání. Na kříži z Louvru se díváme na kříž, který původně byl v Píze, v kostele svatého Františka a je velmi bolestně zpracovaná v těch jednotlivých výjevech, jak se zoufalým svatým Janem Evangelistou, tak se zoufalou Panou Marií a s Kristem, který teprve umírá, má ještě otevřené oči. A na vrcholu tentokrát je symbol Ježíšův, tedy Kristův, totiž pelikán, který klove do vlastní hrudi a svou vlastní krví živí svá mláďata, své
drobné pelikánky. A Kristus, který je tím symbolizován, to se traduje, že pelikán je vlastně takový symbol Krista, který živí svou krví své děti, tedy věřící. Tady vidíme detail z tohoto malovaného kříže s pootevřenýma umírajícíma očima Kristovýma. Zřejmě podle tohoto vzoru vznikl také kříž pro kostel San Felice in Piazza ve Florencii, zase znovu s pelikánem na vrcholu a s podobně laděnými postavami svatého Jana Evangelisty a Panny Marie. Kolem roku 1320 zřejmě vznikl polyptych, z kterého se zachovaly roztroušeny po různých muzeích dneska tyto postavy tří svědců, svatého Štěpána, kamenovaného, svatého Vavřince a těch prvomučeníků a svatého Jana Evangelisty, který je tady vylíčen jako starý muž, jako autor Evangelia. On se dožil velmi vysokého věku, takže tady je vylíčen právě jako ten autor Evangelia ve stáří a obklopují už zřejmě v tom polyptychu původně Panu Marii s Ježíškem, velmi, velmi působivou postavu Madony s jemným dětským Ježíškem. Vrcholy těch desek se nedochovaly všechny, ale tady u těch dvou desek jsou dochovány. V letech 1328 až 1332 pobývá Giotto v Neapoli na dvoře nebo u dvora krále Roberta z Anjou, francouzského panovníka, který vládl a celý ten rod Anjou vládl Neapoli ve středověku a v té době dostává od krále měsíční plat, čili je tam opravdu jako dvorní malíř a pracuje pro tento hrad královský Castel Nuovo na nábřeží Neapole, velmi blízko mořské hladiny byl postaven. A zdobí kaple toho hradu malbami, jako je například tato desková malba ukřižování, která je oproti těm starším vybavena ještě větší mírou věrohodnosti a věrnosti realitě. Všimněte si, potom v detailu se na to podíváme, jak jsou ty tváře individualizovány a jak věrohodně ta scéna vypadá. Je doprovázena těmi tradičními výjevy svatého Longina, který probodává Kristovi kopím bok už po jeho smrti, po Kristově smrti. A dvě postavy těch lotrů, odsouzených zločinců, který jeden je tradován jako zlý, kterého odnáší ta černá postava ďábla, myslím tím jeho duši, do pekla a té dobré duše, dobrého lotra, který se přihlásil ke Kristu a požádal ho, aby ho přijal do nebe, se ujímá andělská postava, odnáší tu duši do nebe. Když se podíváme na detaily z toho bohatě strukturovaného výjevu, kde je všechno zaznamenáno, vidíme, že ty postavy mají až portrétní podobu, že zřejmě zobrazují reálné osoby, ale to se netýká té tradiční skupiny pod křížem, to znamená v tomto případě omdlévající Panny Marie, zachycované asi Maří Magdalenou, ale rozhodně svatým Janem Evangelistou.
Připojil jsem k tomu výjev z obrazu Simone Martiniho, který portrétuje neapelského krále Roberta z Anjou. Blížíme se pomalu závěru Giottova života. V dubnu 1334 byl Giotto povolán do Florencie a jmenován capomaestro, hlavním stavitelem, hlavním architektem domu Santa Reparata, Santa Maria del Fiore, tedy budoucí. Ta katedrála, která je postavena čelem k baptistériu svatého Jana Křtitele, které tady vidíme v tom záběru také, to baptistérium. A tady je už část katedrály vidět. Ten dom vlastně byl vybaven v té době zvonicí, samostatně stojící zvonice byly docela obvyklé, protože zajišťovaly skutečnost, že to zvonění, které vyvolává určitou dynamiku v té stavbě, že nemůže ohrozit vedle stojící kostel, že je samostatnou stavbou, která má svou statiku a své vnitřní zákony, které nic neovlivňují. Tak stavitelem toho domu byl ustanoven Giotto, byla od něj ta stavba objednána a začal ji projektovat v červenci 1334 a naprojektoval ji. Byla stavěna s obkladem z mramoru, z mramorových desek a součástí z mramoru bílého, mramoru zeleného a mramoru růžového. Všechny byly většinou z oblastí blízkých v Toskánsku. Na tom západním pobřeží Toskánska vlastně poblíž Pízy se těžil mramor tradičně velmi dlouho a dosud vlastně tam ty mramorové lomy existují. V roce 1335 tedy pracuje na těch zakázkách pro Florenci, hlavně na projektování kampanile a na stavbě domu Santa Reparata, ale v následujícím roce 1336 je povolán do Milána, aby maloval pro Azzone Viscontiho. A tam setrvá zřejmě po celý rok 1336. Vrací se naspátky někdy v počátečních dnech roku 1337. Ten objekt zvonice jím projektovaný není za něj úplně dostavěn, pokračuje to potom ještě dále po jeho smrti a tady prostě je jenom zaznamenáno to autorství velmi pečlivě v dokumentech. Jednoznačně Giotto je v té době kolem konce svého života nejvýznamnějším umělcem v celé Itálii, a rozhodně tedy nejvýznamnějším umělcem Florencie, velmi uznávaným a který už vychoval řadu žáků, kteří pokračují v jeho stylu a který vlastně je jedním z nejdůležitějších oplodňovatelů celé italské umělecké tradice. Ale jeho život končí a v roce 1337, konkrétně 8. ledna, umírá ve Florencii. Tento pohled zhora na Campanile ukazuje, jakým dominantním ovládnutím prostoru tato stavba disponovala.
Na závěr bych jenom řekl, že důležitost Jota pro nastupující renesanci o století později je nepopiratelná a Jotto představuje takový důležitý opěrný bod pro rozvoj umění v Itálii jako takového. A Jottův význam s prohlubujícím se studiem jeho díla neustále roste, neustále jsou nacházeny nové a nové momenty, které nově pochopil, vyjádřil ve svém díle a přenesl ve svých dědicích do budoucna.